nám dělal tady zle šoféra. Vozil, všechno zařizoval, chodil k baru pro pití, hochu úplně fungoval nejvíc. A já tam mu říká, jo, uděláme tady sobočku. Protože já to ti říkám a vydělám pro mě a i pro tebe. A on tak jo, a tady normálně jsem u toho byl vlastně, když oni se dohodli, že pro mě začne dělat tenhle ten typ, že si bere jednou typa navíc, prostě jak dá. Že ty tři, co má, takže už jsou tak zaběhlí, nebo čtyři, že bere jednoho navíc, teďka prostě. Tam to chtěl taky ty vás, jsem mohl vyklout trošku Erdovi. Tam to chtěl do Liberce, aby šel. Aby jezdil do Liberce, aby tam měl kam co. Ten byl hodně specifický, jak mezi nima. Vůbec.